Konnichiwa a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u první části našeho třídílného speciálu za 300, 400 a 500 odběratelů, kterým je dneska FAQ, neboli často kladené otázky, které jste mi pokládali vy všeteční diváci do komentářů pod mé videa. Je tam 10 nejčastějších otázek plus jedna bonusová, která se vyskytla v posledních týdnech a která by měla být, myslím, nahlas zodpovězena. Takže se pohodlně usaďte a užijte si naše nové video. Otázka číslo 10. Bude další díl dobrodružství Lorda Rohlíka? Ano, další dobrodružství Lorda Rohlíka skutečně bude a už pracuji na scénáři a stále scháním nové dabéry a herce pro další epizodu, která bude mnohem epičtější a troufám si tvrdit, že bude i stejně vtipná jako ten první díl vánoční speciál. Otázka číslo 9. Jak se hra ovládá? Pokud chcete vědět, jak se hra ovládá, doporučuji se podívat do nastavení do controls, kde většinou bývá nakreslené schéma ovladače a co který čudlík dělá. Opravdu nemám v hlavě tyto schémata pro všechny hry a opravdu u některých her se to i dost špatně vysvětluje, takže pokud to chcete vědět, podívejte se do settings/controls. Otázka číslo 8. Kolik ti je let? Je mi 22 let a studuji vysokou školu. Otázka číslo 7. Jak se jmenuješ? Jmenuji se Tomáš. Přesným jménem tak. Příjmení říkat nebudu. Otázka číslo 6. Budeš natáčet hru XY? O tom, jakou hru budu natáčet nebo nebudu natáčet, si rozhoduji sám. Nechci, aby mi do toho nikdo moc zasahoval, protože myslím, že lidé mají příliš shodný vkus na to, aby mi diktovali, co mám hrát, přičemž já chci zavést sem tam nějakou tu originální hru, nejen to, co budou natáčet všichni. Čili například série Halo je toho jasným důkazem, nebo plánovaná série ze hry Saints Row 4. Otázka číslo 5. Jaký střihový program používáš? Můj střihový program se jmenuje Final Cut Pro X, nebo Pro 10, jestli chcete. Je to pouze pro počítače značky Apple, který vlastním, a stojí fakt strašlivý balík. Otázka číslo 4. Můžu hrát s tebou, když nemám Xbox Live Gold? Hrát multiplayer, pokud někdo nemá Xbox Live Gold, je nemožné. Je to možné pouze v případě, že ta hra má hraní o víkendu zdarma nebo tak něco. Ale opravdu bez Xbox Live Gold se do partiny ani do hry někoho jiného připojit nelze. Otázka číslo 3. Můžu s tebou natáčet? Velmi častá otázka, můžu s tebou natáčet. Nyní musím bohužel říct, že ne. S kým budu natáčet, si vybírám sám a chtěl bych to udržet tak, že to budou pouze všichni, co natáčí na kanál CZ Let's Play, anebo ti, kteří se mnou budou nějak více spolupracovat, dejme tomu jako Tripod, se kterým mám v plánu takovej skvělý projekt. A ten se samozřejmě brzy dozvíte víc, ale jinak ne, jinak natáčet s nikým dalším nebudu. Otázka číslo 2. Můžu si s tebou zahrát? Jistě, zahrát si se mnou může téměř každý, stačí se připojit na svět Let's Buildu, když hraju. Nebo respektive když to běží, takže se každý může připojit, může si tam postavit svůj vlastní domeček a všechno. Zatím u ostatních her dost zvažuji, jak to bude, ale samozřejmě plánuji něco jako... Zkrátka jednou řeknu to takhle, když mě uvidíte, že nejsem v partině a můžu a hraju jakoukoliv hru, tak se můžete samozřejmě kdykoliv napojit a já se do party rád připojím. Pokud ovšem se nejedná o Let's Build, který hraju povětšinou pouze, když tam na Xboxu nejsem, ale mám čas mít zapnutý Xbox, takže... Otázka číslo 1. Čím natáčíš na Xboxu?
Otázka číslo 1, klasická otázka, zbožní je téměř u každého druhého videa a otázka zní, čím natáčíš na Xboxu? Natáčím přes střihovou kartu Blackmagic Intensity Shuffle, předtím jsem natáčel přes Avermedy Game Capture HD a funguje to tak, že máte tu kartu, do té píchnete výstup z Xboxu a ten výstup potom píchnete další výstupem, vede do televize a u téhle tý mojí karty to funguje ještě tak, že mám kabelem spojený s počítačem, takže já tady mám malou obrazovačku, kde vidím, co se na Xboxu děje a můžu takhle dávat, natáčet, stříhat rovnou a různě editovat, jako přidávat různý filtry nebo dejme tomu logo, kdybych chtěl dát do rohu toho. Takže takhle já natáčím. Není to nic složitýho, když se podíváte na internet, tak to uvidíte několikrát. A už jsem to jednou říkal, to je taky fakt. Takže tímto tento dotaz považuji za uzavřený a už na něj nebudu nikdy odpovídat. A bonusová otázka, aféra Ghostergate. A bonusová otázka, která mě opravdu v posledních týdnech celkem zavaluje. Jedná se o otázku, co se stalo s Ghosterem, proč nenatáčím s Ghosterem, proč, co se stalo mezi mnou a Ghosterem a tak. Tak řeknu to asi takhle. S Ghosterem se mi hrálo nesmírně dobře. Hrálo se myslím skvěle, byl to prostě, byla to sranda s ním hrát, natáčet a tak. Jenže pak podle mě si začal trochu moc přivlastňovat věci ohledně mýho natáčení, jo? Takže diktoval, kdy, co budeme natáčet a podobně. A to se mi upřímně řečeno absolutně nelíbilo, ale ještě se to dalo zkousnout. Ale ve chvíli, kdy začal svévolně vyhazovat lidi z kanálu, jako z serveru, a kdy začal lidi svévolně na serveru vraždit a brát jim věci, a kdy začal prostě mě blokovat v nějakých přístupových chodbách, když jsem na tom serveru byl, tak to už bohužel nemůžu brát jako srandu a řekl jsem, že pravidla jsou pro všechny lidi na serveru jednotný a bohužel se začal chovat snad hůř než ten zloděj, co jsme ho vyhodili v první sérii. Takže no, to je jedno. Ale prostě když se začal chovat takhle, tak jsem si řekl dost, konec, jako vymazal jsem se ho z přátel, bloknul jeho, s ním jakoukoliv komunikaci, protože s takovýhlema lidma já prostě hrát nechci a kazí to prostě herní zážitek a kazí to všecko. Místo toho si můžete těšit na multiplayer s mnohem lepšíma lidma, jako je Legendary Call nebo Turquay Tripod, takže tyhle lidi jsou opravdu mnohem lepší, je s nima větší sranda. A hlavně, chovaj se normálně, není to prostě arrogantní blbeček, který si myslí, že mu spadla do klína veškerá moc světa.